Žalo přilítá. Online. Start of game. Zpívání dovnitř. Zpívání dovnitř, přesně. Zpívání dovnitř. Skipuju to, jenom je ten klokán, skipy. No jasně. Hrad Kost. Tak, to přesně. Radnice. A já ti to posílám teda. Tak já jsem si vyberu z toho mečáče. Pošlíme to teda. Jež, ale se. Koho bys mě pozval do Vermintindu? Točí se. A je to mě. Jo? Žabí oči v noči. You have a reward to claim. Klamerku nějak, já dobrý den, ahoj. Já! Good evening. Co to tady dětku, vole? Emperor Wanderers, to jako tak. Takže nyní, takže asi půjdem se rovnou sem, ne? Jak jsem to dělal předtím. To bylo asi správně, ne? Nebo jo, ne, co? Jo. Buď můžeš založit hru sám. Jasný, difficult, not available, quick play, custom heroic, twitch, weekly, lobby, lobster, dobře, quick play. Počkej, select. Asi dáme úplně na to nejhorší, nejtěžší, ne? To je totálně, ne? Jo, tyhle, mám to přijmout, jo, no přijímám. No, úplně ta nejtěžší je to, že když dostaneš jednu ránu, že jsi mrtvej. A teď mi počkáme, až se ještě někdo... Waiting for GameStop. A nebo tam leze. Jo, ani ne, no tak jako, jo tak počkej, tak nic, nic nedělám. Myslíš, že by ještě někdo jako mohl přijít, jo? Já právě nevím. Austin game. To bych hodil. A to se to zrušilo. Teď se to zrušilo. Tak ještě jednou. Počkej, ještě jednou. Close friendly, play, select. Play. No tak asi musíme rovnit, no. A otázka je, jestli to ještě někdo vůbec hraje. Jako jestli... No právě no, to je taky otázka. Blood raiding parties are cutting loose in the fields around Usingen. I don't need to tell you what that means for the poor bastards in the past. You're heading to Morgenslof, biggest farm in the area. If there are survivors, and I hope there are, that is fantasy find a well captive there. Takový stajčíčky jsou to. I have few hopes of survivors, but we promise to search and wish out. Morgan's lost the prize, but it wouldn't hurt to keep an eye open along the way. The enemy has sinister plans for the prisoners they take. In turn, I have plans for the Potionka. Remain faithful and I have news for you. Kam si šel? Přeskočit ten plot. Blíny. Road doesn't go to the farm. We'll cross the field. A už tam. Ne, jsou dělníci? Ne, nejsou, to jsou dělníci. To opravdu dělníci nejsou. To jsou sedláci. Ty vole, jak mě vykryl tím štítem. Jo, už nekopnul tohle. Ty ve dvě mouchy jednou ráno.
Ty jsi úplně hospodský. Kdo má keci? To asi pěknu jednou. Pěknu druhýho. Kdo přešpajte z mě Andras? Jo, to je nějaký dobroty. Beru všechno. Potionky, surprisky. Tu bylo nějaký roury, ale přepadne. Ty vole, už je tam, že tam bylo se to ten promotorax, ty vole. Oh. Ty vole. Ej. No, tíkám normálně zase, vole, z koubiště, ty vole. Ty ukrát. Ogr. Red ogr. Co bylo takový velkomé drink, ty vole. No. No, ty vole. Nefrajeřím, ty vole. Dobrý, vole. Ty jsi to sral. Tak ještě bochnu, vole. Dobrý, když máš než klobouček rkovej, tak vystřelíš rovnou, nemusíš přezbrojovat. Aha. Tak jako pic, pic, pic. Co tady? Asi tady. A jo, už tam čekaj, vole. Nebudete to dělat, vole. Ne, ne. Říkal to Radek. Sýr! To je to sýr. Tak to je lepší. Posledně by se líbí to porcování. Jo. Yeah. Přijdem. Desetika. Asi takhle nemrtví, že bych to bude. Pozor, nějaký orchát. Jak se dobiju? Jak se dobiju, ty vole? Já právě, to musíš právě jet. Ajajaj. To. Ne. Počkej, zdraví, thank you. Jo, to je, ne? Tak to nevím, čoče, zkouším to zjistit, ale nevím. Ale už jdou, už jdou. Trobčenko. Léčejte, ne? To je to, co je to za vůz, to je to. Jež už ti tak. Třeba tam vyskočil ten vůz, ty vole. Jsem nějaký tornádu. Ty krát, jsem tornádičku, já to vidím. Já to vidím, už mi to chytlo, už to mi tak chytlo. A, ej, to nejpadá dobře, to nejpadá dobře. Já vím, že jsem wounded, a chci se vylečit, ale nevím jak. Jak mu řekl ty duby z Ezl, vole. Ty vole, Tornado. Tornado. Utěkám, utěkám, utěkám. Aha, další. To je chvíle, ona mála. To má dlouhou elegantská peníčka. To už jsem teda skoro mrtvý, ale... Ty chvíle, úplně.
A úplně staro. Ty vole. Co to je za jarmark, je to ty vole. Ty krávo. O, oh, už mě to bolí. Už mi to bolí. To je normálně, vole. SAF 8. SAF 8. A teď se potřebuji vylečit teda, ale jakože fakt. No tak teda. Ne, jenom. Křížek, jo? Ne. Jo, jo, jo. Jak? Doleva, doprava. Doleva, doprava. Co doleva, ještě jenom? Jo, do, jo, jo, křížky, ano, ano, ano. Ale nevím, no, který. Čím se pije? Který. No, má jenom celé. Jo, dobrý. O, tak ten nebyl ten, to nebyl ten správný. Víš, jak jsem ho hýrali. Jo, dobrý. O, už mám hýlovačky. Jasný. To žijeme. Obacha. Če, žíznu. Přesně. Nechci mě tě žíznu. Don't deny that you know how to kill, elf. Co je? Holzfrucht, ty vole. The Reach Holzfrucht. Město. Může tu představení. Holzfrucht, to je nějaký jogurt. Čekaj. Trávu. Naběh. Naběh. O, tady nějaký velký kuk. O, mě někdo bouchá a mě lidi se. Ty vole. Hezký, hezký. Teď nevím, jestli se to kamarádi nebo. Ty vole, další. Ty vole. Ty vole, ta bitka. Poučky. Kam jdeš? No! Dude, tak jsme dal šanci. Já nevím, připravený mačetovat jedné. To je to odříznu. A odříznu. Ne, nejde to. Nejde to, jo. Já píchnu to prase. To je třeba. Hned ty trnice. Dáš svíčku, jo. Kaš? Je, no jo. Půjdím tam. Hele, joining, někdo nám se na nás joining. No jo, AC duece. Ahoj, AC duece. Jak se joining? No přivítám střelou do křistu asi. Já ho pořeži trošku, co říkám. Yeah, yeah, very bloody fine.
Johnny, come back here. Ekrán. Find key, musíme najít key. Unlock and go through barn. Ty vole, bacha. Ty krávo. Tam je někdo zlej. Rita ora ty vole. No ješ. Takže nerostou. No, někde když volí. Kamarádi? No jo, jo. Tam přijde. Ty vole, co je to pro digits? Smack my bitch up, klasický. Ty vole, oh. Tu mu hříhla, jo, to znovu hala. Dobrý, dobrý kluci. Ne, dobrý, ne, a můžeme jít. Ahoj, to by hří hlava. Tak jo. Najít klíč furt, jo. Ten klíč je, klíč je, je ten klíč je. Ale co klíč, ty jo, tak počkej. Ne, to je bohačka, nechci. Jo, už jste tam šli. Tak já už zvolám, ale asi. Pozdy. Vy si už ho nenašli, víš? To bylo tam vylez. Fuj. Už ale v plném složení, no, no, no. Nemám žádný obata. Ne. To je za krvníka, ty vole. Ahoj. A vy zadu. Dobrý. Nedobrý. To je za síru. Tohle pít nebudu, to bylo. To byl jaký dřev. Oh.
Save them if we can, and avenge them if we can't. To nestačilo jako. Halma, jsou halmy. Větrný mlýn a halma. Hej. Ahoj. Ty voda nejela písaný docela. Free all prisoners. Okay. Já jsem opal. Oh. Jo, jo, jo. Aby kryoval ty vole. Já mám tady mrtvý, ale já mám, ale já mám svobodí, vole. Fuj. Jsem byl hapanán. Já taky ty, já nevím. Kolik mám jít? Kady, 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 kady. Kud si pojete, pojete. Tam nahoře je. Revival, vole. Kluci je revival. To čepču já, ty vole. Ale tam je mrtvý, no, nech toho musel on dal vám dostat, vole. No. Si vyhoň, ty vole. Kudy, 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 kudy. Nevím, no to nejde se dostat. Jo, jde, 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 jde. No. Set free, já musím najít, to tamhle set free. Tam dám fríčko, no, ne, ty vole. On si to řekne, ty vole. To není jen tak, ty vole. Set free, vole. Ty remuládo, ty vole. Ty vole, tohle by... by popatnilo. Au, nedrefilo. Jo, ty ho další. Ty vole. Ty
to bylo. Co dělal ten mohýnek, to bylo pěkný. Ty, ty jsi šerný. Ty vlase tvrý, ty vole. Co blbnete, kluci, ty vole. No, ještě drží, ještě mel. Já to myslím. Nespí. Rescue. No a dva free all prison on crest. Ty va, to on přepůl. To je největší maso, to je. Skutej, co to je? Já, kotulám, se kotulám trochu, to je. Co to je? Teď spíš je vlast tady, do žibríkou. Ty ho moklá do tebe. Pojďte. Nahoru. Jo.
Green Bridge. Musíme oskrytit, to je tam si, jo? No. Tak my to tady uděláme, dobře, no. No, jo. Ty král, tak tohle to je, to jsem nečekal, že to bude takovýhle energy drink, ty vole. Jsem vyčerpaný už, ty vole. Oho, to teda. Ale postupuji jsem tam po očím, ale otevíráš na výzbraně, mám ho obmán. Festku jsem dostal. Ty král. Tak co je tam? To je pro mladý, to je to ty vole. Co je v pesce, ukáž. Ty vole. Total kills. Special kills. Elite kills. Ty vole, special kills, to jsem ani nikdy nedokázal, ty vole. Já furt máchal, vole, mečem, vole. Tak schválně, co jsem myslel, podívám.